Tohle je můj nový tablet, jsem s tím fakt spokojený, je to super, je to 535, Samsung, bomba věc, názory se na to liší, ale můj názor je takový a zkušenost je taková, že je to perfektní tablet, je to tablet, který má perfektní HD rozlišení, nemá teda AMOLED, ale ty AMOLEDy nemají většina tabletů od Samsungu. Samsung jako takovej je výrobce dobrý, si myslím. A tenhle ten tablet, který vyrobili, tak se je opravdu povedený. V podstatě neseká se, nejsou s ním žádný problémy, dokonce mi i upad na zem, v pohodě, šlape jako hodiny. Se týká aplikací, tak aplikace, pokud se člověk zaregistruje do jejich systému Samsung, tak v podstatě veškeré aktualizace, veškeré opravy, všechno se dělá z tohohle toho a funguje to na 100%. Aplikací si tam člověk může stáhnout hodně, má to vnitřní paměť 16 GB, rámku to má 1 GB, ta rámka by mohla být samozřejmě větší, ale zase za tu cenu, za kterou ji prodává, za které prodávají ten tablet, tak si myslím zase dostačující. Ta cena toho tabletu je od nějakých 8 500 až do nějakých 10 11 000. Samozřejmě už dneska je to roční typ, takže už je tomu rok. Mám ho přes rok. Teď vlastně v lednu jsem oslouval rok a šla Petra bez problému, fakt bez problému a jsem s tím spokojený. Říkám, jak jsem se už opakoval, všechny aplikace, které se tam jako nahrávají, které si tam přidáváte, hry a tak dále, šlapou bez problému. I ty hodně náročné hry, které vyžadují opravdu špičkový přístroj, tak tohle to je špičkový přístroj, protože rozeběhne veškerý složitější hry, který jako jiný třeba v telefon nebo tablety nerozeběhnou. Co týká podsvícení, tak to je úplně vynikající. Vlastně vidět tady na tom, já to mám naplno a vůbec si na to nestěžuju. Neseká se tablet. U většiny telefonů od Samsungu jsem zjistil, že se ty Samsungy sekají. Mají problémy. Jakýkoliv aplikace tam stahují, tak buď se to zahltí a seká se to, nebo to nechce se rozeběhnout. Tady u toho bez problémů. Bez problémů. Jako, mám tam hodně aplikací. Jinak říkám, ta paměť je 16 GB. Docela dostačující. Mohla by být samozřejmě větší. A Giga RAM, to je tak nějak v pohodě. Říkám na tu cenu, za tu cenu dostačující. Já mám samozřejmě koupenou k tomu 32 GB kartu, což jako mohla by se koupit větší, ale ten Samsung to nepodporuje, aby tenhle ten tablet nepodporuje větší úložiště na kartě. Takže 32 GB a dostačující na fotky, na videa, na záznamy, na všechno. Fakt hodně. Tadyhle je nastavení. To nastavení, každý to zařízení má jiný. Ten Samsung má ten svůj KitKat. Je pravda, že trošku na to naučení to bylo horší, ale jako dá se to zvládnout. Úplně v pohodě. Je to triviální. V podstatě je to všechno triviální, pač kamkoliv se člověk jako dostane, nebo cokoliv zmáčkne, tak všechno je to vysvětlený a je to to. Tady je úložiště, tady vidíte, že 16 GB celková paměť, z toho mi zbývá 2,82. Já tam hodně stažených filmů, takže vždycky to smažu a to. A takže to funguje. No tadyhle, celka 29,54, to je ta karta. Samozřejmě vždycky je tam nějaký to úložiště odebraný, ty 2 GB na Android a tak dále. Volnýho tady mám 18,93.
pohodě. Líbí se mi u toho ten úsporný režim, to málo který tablety mají. Ty telefony od Samsungu to mají taky. Ale tenhle tablet to má teda perfektně udělaný a opravdu ten úsporný režim je tam znát, když se hraje hra, nebo hrajou se hry, nebo se kouká na filmy a není to teda jako v nabíječce, tak je to hodně znát a je to ta výdrž, ty baterie je tam delší. No, se týče, já nevím, Google, že jo, vyhledávač, překladač, ta překladač je úplně perfektní, to opravdu nemá chybu. Je to z angličtiny do češtiny nebo z češtiny do angličtiny, jelikož já teda anglicky umím, ale některé složitější slova třeba nebo věty neumím přeložit, tak musím použít ten překladač a opravdu přeložit teda úplně všechno. Google Chrome, to je základ, se znám, že jo, to už je dneska to. No, tady mám různé aplikace, TV, že jo, mobilní, to televize perfektně přes to hraje. No, Lidl, že jo, a tak dále. Tanky, World of Tanks, Blitz, to je perfektní hra. Hungry Shark, to je skutečně, skutečně povedená hra, skutečně povedená hra. A není složitá, je to opravdu jenom, že ten žralok žere, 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 nic jiného. Takže toto. O2 TV, taky bez problému. TV program. Facebook, ten je jasný, že jo. To další. Tadyhle je třeba na čtení na office, to je úplně perfekt. Takže tady jako bez problému. Tady všechno funguje. Takže to je úplně super, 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 super. Když je potřeba napsat dopis, když je potřeba to nějakým způsobem sformulovat, od hlavičky počínaje po konečnou fázi, tak jako funguje perfektně. No tak tohle je Samsung Galaxy 535 a můžu říct jenom kladné věci. Kladný, kladný, kladný.